No to je takové to ošklivé slovo, které nemám ráda, že je to výzva, ale ono to opravdu na to přesně sedí, takže z tohoto důvodu. No vůbec, vždycky, když člověk takhle dopředu přemýšlí, tak samozřejmě hledá různé své slabiny a zákoutí. Tak si myslím, že určitě se dotkne nějakých zákoutí, která našel při přípravě. Ale konkrétně nevím. Zatím ne, ale u mě to většinou funguje tak, že když tréma přijde, tak přijde těsně před. Zatím se cítím dobře, těším se. Jsem uvolněná, douvolněte se, ale většinou to na mě přichází těsně před, když už tréma má přijít. Nepřijde vždycky, uvidím, myslím si, že těsně před nervózní budu.